No prosím tě, když si zadáš tvé jméno do Google, tak vyjedou jen články, že jsi nebinární model, co je na tom pravdy. Co byl impuls k tomu, abys to udělal, když jsi řekl, hej, tak já si teď předělám. Jakože na 100%, když jsem to viděl, tak bylo teďka v létě, ale uvažuji už od to, jakože na to změnu od března. A teď, že si jako nedáš prostě normální oběd? Já neobědvám, já jenom večeřím pak. Kolik jsi třeba dostal nejvíc na nějakou práci v modelingu? Třeba kdybych ti tady teďka strčil do pusy Big Mac a donutil ti ho sníst, tak budeš tam mít nějaký výčitky třeba? Ahoj, vítejte u dalšího dílu našeho podcastu. Dneska je tu s námi Maty Mor. Tak, ahoj. Dobrý den. Celou verzi tohoto dílu máte na Hero Hero. Řešíme tam tranzici z kluka na holku. A když si předplatíte Hero Hero, tak máte přístup úplně ke všemu obsahu, který tam kdy byl. Takže například tam máte třeba celý rozhovor s legendárním Janem Zelenkou. Nebo... s Johnem Valdou. Takže doporučem. Tak Maty Mor je model, má v pase 66, pamatuju si to dobře. Mm-hmm. Já ty další hodnoty jsem zapomněl, každopádně nohu má myslím 45. 4. Aha, tak 44 a má hnědý vlasy a modrý oči. Ale panuje fáma, že máš nohu 41. Já to tak mám, jakože v modelingu se narvu vždycky do 41, protože nemají boty pro mě. Jak se do toho vejdeš? Kouzlem. Funguje to, ale... to nejde, ne? Jde to. Ok, a jaký jsou ty kouzla, jakože se když třeba avrakedavra, zmenší se ti noha, nebo? Já si hodím silonku a strčím to do té boty. A je to. Nedeformuje se ti noha? Neděláš si taky ty banions? Strašně, mám úplně dojebané paty. Oběť. No a když jsi začínal s modelingem, myslel jsi, že to bude tak, že budeš nosit 2-3 čísla menší boty? Ne. Nikdo ti to neřekl, že to ne. Tak bude? Jakože o čísla menší bych dal, ale o 3 ne. Jak dlouho v tom vydržíš? Když musím, tak 5 hodin. 5 hodin? Šmara. Já jsem zkoušel jenom boty na lezení a ty jsou taky menší od 2 čísla a to jsem vydržel tak 20 minut maximálně. No tlačí to, ale pak se na to zvykneš, že? Že už ti odumře noha a prostě děláš si, co chceš. Prostě profesionál. Tak se to dělá. No, jak dlouho se v tom pohybuješ v těch botách o 3 číslo menší? To teď myslím metaforicky na modeling. Rok. A za ten rok se toho hodně odehrálo. Aha. Docela jako skyrocket teďka. Je to tak, lidi. Je to tak. Největší úspěch pro tebe subjektivně? Vogue. Potom videoklip Izomandia Senik Tenda. A cover magazínu z Londýna, který vyšel teďka 2 týdny zpátky. No to je Harper's. Ne. Náhodný generátor magazínu. Self-service se jmenuje. Tak ten. A Nick Tendo tě taky tlačil do toho, abys nosil botu 40? Tam naštěstí měli moji velikost. To bylo. Jsi nepřišel s vlastníma botama? Co já tam budu chodit s vlastníma? Jako? Budu boso, radši. Je to tak. No a jak se s tomu dostal? Moje ségra chtěla být modelka. A já jsem nikdy modelky nechtěl. A potom mě... já jsem začal poslat na sociální sítě outfity a veškeré agentury, asi 25 agentur mi v jeden týden napsala a mezi nima byla Elit. Tak jsme šli na castinga. Klaplo to. A se kde to vyšlo? Jo, akorát ona byla odmítnutá Elitem. Takže teďka v Crashi, jestli znám. To je taková agentura dobrá, takže... Známe, Crash. Výborně. A ty jsi měl, jak dlouho trvá vlastně od té doby, co tě přejmou k tomu, že máš jako první zakázku? Bylo to hned? Já jsem to měl den potom, co jsem podepsal smlouvu. To byl ten Vogue. A potom ono to trvá, že třeba modelky někdy čekají jako 2 měsíce, protože tam, než se představíš všem klientům, než naposílají poláče a všechno, takže... no, 2 měsíce se čeká jako nejdýl, pokud začínáš úplně, ale někomu se to vyšvihne okamžitě, no. A po těch 2 měsících? Po 2 měsících tak můžeš začít pracovat, ale pracuješ strašně málo. Jakože začátky, protože na tom trhu tě nikdo nezná, takže je to takový jakože
neplacené práce, že jako ti hodí reklamu za to focení, když se zveřejní. Je to takový jako hodně low, low, low. Hmm. Ale můžeš začít někde jako, že po dvou měsících dostaneš třeba Vogue, jako velkou zakázku, že se chytneš a už ti to jede. A co je takový základní atribut toho, aby s tebou chtěli ty značky spolupracovat? Kromě toho, jako že jsi zajímavý, tak asi musíš být i vstřícný. Jakože je hodně pokorný a hlavně záleží na jako osobnosti, že ty můžeš být hubenější a hezčí sebe víc, ale pokud máš jako osobnost na hovno, tak si tě nikdo nebukne, nikdo nebude chtít pracovat s modelkou, která je jako napůl mrtvá, je celou dobu na telefonu a takový, jako na osobnosti strašně záleží tady v tomhle. No prosím tě, když si zadáš tvoje jméno do Google, tak vyjedou jen články, že jsi nebinární model. Co je na tom pravdy? Jsi nebinární? Ne? Já nejsem nebinární. Já to mám tak, že mě v agentuře prezentuje jako muže i ženu. Takže je to takový, že prostě pracuju pro oboje. Ale nikdy jsem neřekl, že jsem nebinární. Jsou takový trošičku jako hoaxy, no. Ale oni tě tak mají uvedenýho i na stránkách agentury. To ti tam prostě tak dali, nebo? Ne, to se mnou jako bavili, že ví, že jsem nebinární, ale jelikož dělám ty obojí jako obojí pohlaví jako práci, tak ať klientům se to lehce, jako lehčeji hledá. Ale když se klient zeptá, jestli jsem non-binární, tak jim agentura řekne, že nejsem. If it makes sense. Hmm. Co tě baví víc, teda práce? Ženská, protože já mužské práce moc nemám. Hmm. Protože čím víc jako vlastně pracuji jako žena, tak úplně já sebe cítím, že se mi ta, že nechci říkat, že mám sebe nějakou možnost, co se podívat, ne. Ale prostě, když se na sebe kouknu, tak já už vidím jenom jakože holku. Víš, já koukám na sebe a jsem jakože, ta je dobrá. A ne, ten je dobrý. Co takový jako, nevím, no. Nebo oni asi i ty ženský budou líp placený, ne? Jsou. Už je nedostávám moc zaplaceno. Chudáce. Nebo kolik je to třeba méně, se to dá říct takhle obecně. Takových 30%, 40%, no. To je dost. Myslím, že tam bude no. Asi tak o polovinu méně zakázek celkově na tom trhu. Ale tak zase záleží, že pokud děláš jako magazíny a normálně focení, tak platí poměrně stejně. Tam se jako liší hlavně v té na mole, jako když jdeš jako po mole, tak tam platí míň těm klukům než ženským. No. A je teda těžší se prosadit v tom ženském modelingu nebo v tom chlapském, mužském? Tak v obojím, že jo, tam záleží. Jakože v ženským, jelikož to dělám víc, tak je pro mě těžší se prosadit, jelikož jakože 100% žena nejsem, tak to bylo takový jako těžší to, ale zase jsem měl tu výhodu v tom, že jelikož jsem nebyl žena, nebo jakože nejsem zatím, tak je to takový prostě, že to tím klientům přijde zajímavé a chce s tebou pracovat, že dokážeš jako obojí, víš. Mm-hmm. No, jako v tom jsi vlastně, a to jsi asi jediný v Česku, ne? Kdo? Je ještě jeden, takový ten blondiák, taky Maty se jmenuje, jestli znáte. Maty Drážek. Jo, já vím, který to je, jo. Vím, ten Miu Miu, co šel. Jo, vím, viděl jsem ho. Tak ten to taky tak má, no, že dělá obojí. A ten má dost klučičí rysy teda celkem. V obličeji jo, ale postavově je jako to hezký, no, ženská. Po kom si ty poděděl svoji postavu? Po mamince. Zázračný geny. A maminka někdy třeba dělala modelku? Dělala. Jo? Dělala. Vyskautovali ji někde, ty vole, to bylo někde v Finsku, myslím. Tam ty severní země. Ona strašně cestovala, moje máma. Mm-hmm. Že ji bukli někde v těch severských zemích a prostě to jelo. Dobrý. A tam zůstala potom další dobu? Ne, ona žila 10 let v Japonsku pak. Mm. Tam se seznámila s tatínkem. Tvůj otec je z Japonska? Ne, z Nového Zélandu. Oni tam pracovali oba dva. Ježišmarjo. Mm. Dítě globalizace. No a když jsme byli u těch peněz, dá se nějak říct, že nějaký typy těch prací jsou líp placený než druhý? Třeba jestli jsou placený víc přehlídky než tak focení, jako, že nebo focení než přehlídky, nebo reklamy než přehlídky, nebo reklamy než focení. Tak tady Escort v šest. Třeba. Wow. Tak tady tak tady v Česku ty práce jsou placené strašně málo, protože mi přijde, že tady nemají, jako nikdo má, nemá dobrý budget na to. Ale třeba v zahraničí, tak tam jako dostaneš zaplacenou pěknou sumu. Ale platí víc za třeba e-com, takové ty jako, že na tebe fotí oblečení, hodí ti to na web nebo tak, než runway. V runway ti začnou platit velký prachy, pokud už máš nějaké jméno v modelingu. Nebo už si máš za sebou nějakou tu práci nebo něco. Ale když začínáš, tak ti zaplatí, ale
To ti půjde, v agenturách to funguje tak, že ty když začínáš a vyletí tě někam, tak veškeré to, co tam jako utratíš, to je takové to, ty letenky, ubytko a všechno, tak se ti vytvoří dluh v té agentuře, ty ho musíš splatit a potom začneš vydělávat na sebe. Mm-hmm. Takže teoreticky se může stát to, že ty si tam vytvoříš dluh, pak tě vyhodí z té agentury a budou to po tobě vymáhat. Ne. Když tě vyhodí, tak ten dluh prostě se vymaže jako úplně. Tak aspoň, že tak. To je fér. To jo. No a nějak konkrétně dalo by se třeba říct, jako, jak to může být v Česku placený, když je to málo placený podle tebe? Tak jako, že... jako třeba v nějakém rozmezí, že jo? Jako, a porovnat to vůči tomu zahraničí. Tak třeba v Česku litr až maximálně 10, co se týká zafocení jako magazíny, e-comy, přehlídky, prostě celkově jako celý modeling. V zahraničí to může být od 40 třeba po 200. Tak to je velký rozdíl, no. No, a tak tam je taky rozdíl asi v tom dosahu, že jo? No, dosah, jaký je klient, všechno, no, tam hraje roli. Že podle mě v Česku tady 10 milionů lidí, tak jestli se o to jako zajímá, jakým způsobem o ty magazíny, maximálně 500 000 si myslím, jako ten největší. Ne, to si myslím, že rozumím teda. No, taky si nikdo nekupuje. oni mají dluhy všichni, že jo, a, nebo ne nutně dluhy, ale prostě neprodává se to moc, že jo? To není úplně profitabilní, ty magazíny v Česku. Hmm. On to obecně upadá, že jo? No to asi jo. Internet, no. Kolik jsi třeba dostal nejvíc za nějakou práci v modelingu? Takových 120, 130. Jako je jednorázově. Uh-huh. Za den nějaký práce. To byly 2 dny v Londýně, no. Tak jsem dostal pěkné penízky, no. To je hezký, 120 za 2 dny. Ale zase byl to fakt jakože dobrý klient, víš, že to nebylo nic takový jako pofidérního, takový jako lehkýho. To byla nějaká značka? No to byl ten, jako ten magazín, ten self-service. Tak to mají celkem peněz teda, asi z jako fakt to bylo brutální, no. A liší se nějaký ten samotný přístup jako té práce, když si třeba v Japonsku, v Koreji, Jo. Tak tady v Česku, třeba když to srovnám k té Asii, tak tam, když máš casting job, tak tě vyzvedne taxík, máš tam člověka, který jede s tebou a ti může překládat, co ten klient po tobě chce, a jede se vám ten job, zpátky, prostě všechno, taxíky tady. A tady se musíš dostat na práci sám, nikdo tam není s sebou, což jako je pochopitelné, když umíte česky oba. A je to prostě strašně princess treatment v Asii a to je všechno na samotku. A jim to úplně jedno, víš? Jo. A je tam někdo s tebou třeba v tom zahraničí z té agentury, kdo ti tam, jsi tam prostě sám na sebe? Letíš sám však, tak pak si tam jakože s tou agenturou zblížíš, máš kamarády a většinou jezdí jakože ve stejném období víc jakože modelové z různých agentur z Česka. Mm-hmm. Takže se tak jako nějak navzájem znáte, tak se scházíte tam, ale letíš sám úplně, no, celou dobu. A bydlíš tam taky sám nebo jsi v nějaký skupině prostě více osob, který jsou v Japonsku jsem bydlel sám, v Koreji jsem bydlel z 5. Z 5? Mm-hmm. A v jak velkém bytě? Tak jako jedna pluskáka, no. V 5 lidech jedna... Tam to narvou, třeba Milan Fashion Week, tak... Jste měli nějakou palandu, ne? Jo, to byla palanda, v jednom pokoji byly 4, v dalším byly další 3 a prostě to tak jako střídá. A jak dlouho tam byl? 3 měsíce. Ježišmarja. Jedna káka. A tak on ti modelové jako různě odlítají, přilítají nový, víš, že se tam střídá. Já neměl třeba nějaký sebevražedný sklony z toho potom, nebo? To ne, já jsem chodil k holkám spát. No to jo, ale tak jako 5 lidí, to asi jedno, jestli holka nebo kluk, mě by to třeba začalo štvát po chvíli. No holky bydleli v menším počtu, že jo. Takže já jsem tam chodil pěkně na gauč. Zvyhrál. Trošku. A to bylo teda, počkej, v Japonsku jsi říkal? Tohle v Koreji. OK. Jak vypadá takový tvůj den v Koreji, v Japonsku, když jsi takhle vyslaný někam do zahraničí obecně? Zbudím se v 7, sedím v taxíkách do asi 10, pokud nemám práci, pokud mám jenom castingy. Do večera. Jo, pokud nemám práci, castingy. Prostě jezdím na castingy, pak přijdu domů, nažeru se, jdu spát. A jídlo mezi tím není žádný? Musí, jakože když máš, jak čekáte na ty ostatní modely, než dokončí castingy, protože s tebou jezdí ostatní, tak když máš volno, tak si skočíš do nějaké jako večerky, tam si koupíš sandwich nebo něco a sežereš to v taxíku. A ty tam vlastně prakticky máš jako unlimited budget, protože to jde na ten dluh.
Jakoby jo, no. Že tam ty vlastně začneš pracovat a teďka, když si už vidíš, tam musíš platit i vlastně za SIM kartu, ty, takové ty modelingovské karty, které ti dělají všechno. To když jim splatíš nějakou tou prací, kterou si jako odvedl, tak začneš vydělávat na sebe. A oni ti každý týden dávají pocket money. Mm-hmm. Jakože ti dají asi 2 litry na týden a to máš prostě jako... V Japonsku. Mm-hmm. I v Koreji to byly 2 litry, když to převedeš, no. Ale tak když sedíš celý den v taxíku, tak je to takový, jakože ti neutrácíš moc, no. A na kolik takových castingů třeba jdeš během toho dne? Petr, přece to je dlouhá doba, od 7 od rána do 10. Tak jako normálně jich máme třeba takových 8. Ale jsou dny, kdy jsem měl třeba jako 16 nejvíc. A to je jako fakt záhul, protože furt jezdíš tam zpátky, je to takový bez jídla, bez pití, bez ničeho. Já jsem se chtěl zeptat, jako jak probíhá ten casting, jestli se něčím liší, nebo jestli jsou jako genericky stejný. Tam přijdeš, oni si teďka postaví všechny z té stejné agentury, které si pozvali takhle do liney, ty na tebe takhle... Ale jakoby jo, protože oni na tebe ukážou, že koho chcou, kde se převlíz, koho nechcou, tak jedeš domů prostě. Mm-hmm. Takže tam přijedeš, čekáš chvilku, postavíš se a jdeš za 5 minut domů. Je to tak. Ty castingy působí celkem nepříjemně na mě. No oni jsou takový jakože... Nevím, no. Slíkni se! No, doslova. Ale v té Asii ne. V té Asii fakt ne. Tam jsou na tebe hodní strašně. Furt se ptají, jakože, ježiš, neškrábla jsem tě, ježiši, neudělal jsem ti něco špatně. Víš, prostě se jako starej, no. Hmm. Je ti líto, když tě třeba nevyberou, že tě rovnou pošlou pryč? Ani ne. A nestává se tam někdy, že třeba někdo to odmítá, to odmítnutí? Že se začne jako přemlouvat, že jsou úplně tupí, proč prostě nevezmou toho člověka? To jako prostě ne. Na koleno. Ale ten týpek, booker, který tam s náma jako jede, tak ten model, který byl odmítnutý a není mu to příjemné, tak za ním jde a začne se hádat, jakože když si mě nevybrali, proč jsem tady jako jel. Mm-hmm. Což jako chápu, ale zase třeba hodně lidí jako si stěžovalo na to, když jsme tam přijeli, že jsme strašně vysocí. A my jsme potom byli jakože nechápem, proč se nás teda zvou, když to na těch webovkách je, jak jsem vysocí. Proč mě kručí břicho. To je ten hlad. To je ten hlad, hezký sandwich pěkně po tomhle. Je to tak, lidi. Takže, no, jako chodí za tím bookerem a tam si stěžuje, jakože, co a booker to je ten, co schání ty práce. Jo. Brečí se tam často, když někdo někoho odmítne? Ne kvůli tomuhle, brečí se kvůli jiným věcem. Třeba? Že jsou sami, že nemají práci, že si dali moc koksu, takový věci. Kolik těm modelům, modelkám je většinou v průměru? Oni jsou celkem mladí, ne? Od 15 do 25. Takže jako 15letá holka nebo kluk prostě vycestuje do Japonska sama. Mm. To je docela drsný. Pak brečí kvůli koksu. Ta ne, nebo nevím. Nebo to jsou ty starší. Že sama jenom s koksem. Chudák. Tak to se tak liší, ta věková kategorie tady v tomhle. No, ale nejmladší, která tam byla, tak byla 12letá holčička z Ukrajiny. A ta tam prostě byla po 7 už třeba. Že prostě pracuje jako děcko už. Po 7 to tam byla jako od 8 nebo? No, ona tam prostě jezdila furt třeba jako 2x za rok. Bez rodičů. Poprvé jeli rodiče, co ta mě řekla. Že tam byla s rodičem, ale potom jezdila sama. Ale ta agentura má takový jako special treatment, když tam je někdo takhle mladý. Že jako takhle. No, radši se nechci představovat, co to znamená. Ale prosím tě, ty hovado. Ona uměla jako anglicky, jste se dorozuměli. Jo. To je docela hustý, jako ve 12. Jednak umět tak anglicky, druhá jako mít odvahu vypadnout. To jo, no. Že jako ty peníze podle mě nejdou ani jako jí, že jo, to jde rodičům. Ale to mě taky napadlo a proto mám pocit, že ti rodiče tam furt takhle jako sekali, víš? Mm-hmm. Protože když tam jezdíš často, tak očividně asi pracuješ dobře, když tě chcou zpátky na tom marketu. A jelikož tě těm rodičům to jako nevadí, tak podle mě to dělají kvůli těm penězům, no. Že takový jako trošičku, že tu dcerku vidí jako objekt a ne jako dcerku. A tak ono asi jako na Ukrajině ten průměrný plat oproti tomu, co dostane v Japonsku za focení, že pak nemusí celý rok jako pracovat. Třeba nevím, bydlej na Ukrajině, že? Třeba ne. Třeba jsou jen zvláštní a poslali svoje děcko do Japonska. Poslal by si svoje dítě do Japonska ve 12? Ne. A ty, když s tím máš jako zkušenost? Jelikož vím, jak to probíhá, tak asi by mi to problém nedělalo. Asi bych ho poslal. No. Ne, abych se s ten fotbal asi o něj. Tak to jako samozřejmě. Kdyby bylo starší, tak jo, ale ve 12 mi přijde moc málo ještě. No.
No 12 je fakt jako málo, že jo. A oni hlavně ty děti v tom věku dost odmluvají a tak, tak se bál, že. Jako kdyby bylo po mě to dítě, tak já bych, kdyby mi ve 12 někdo řekl něco dělat, řekl Byl rozmazlený fracek. A hlavně ono to musí být i náročný na psychiku, ta práce celkem. Protože tam jsou na vás asi kladeny vysoký nároky celkem, že? A jaký třeba? Tak nemůžeš, jakože musíš si udržovat strašně postavu, když vidí pupínek, tak ti prostě řeknu, že vypáš jak čokol a musíš se okamžitě jít starat o pleť. Je to takový jako, musíš furt vypadat perfektně. Čokol, to ti někdo přímo řekl? Ne, to bylo zobrazně řečeno, pardon, lidi, to si tady trochu vymýšlím, ale jakože řeknou ti, že jako víš, že přijde za tebou, ukážou ti, jinak si to je jako, co je tohle? Sorry. Promiň. S tím moc neuděláš, no. No neuděláš právě, no. No a třeba s tou váhou, nebo respektive postavou, modelový příklad, kdybys třeba přibral trochu a zvětšil se ti obvod pasu, co ti na to řeknou? Že musíš zhubnout a nebudeš pracovat třeba 4 měsíce. A jak často tě takhle přeměřujou? Mě přeměřovali jenom 3x zatím. Protože jakože si tu postavu docela držím. Ale děláš to rok, že jo? Tak každý 4 měsíce. Jednou za kvartal. Tak třeba v japonských agenturách, ne ta v mojí, ale někde tam měří každé pondělí, že si pozvou všechny modelky a prostě ti změří. A ono to podle mě bude jako národnost od národnosti, jak moc si to kontroluje. No, že zrovna v Japonsku, tak podle mě na ty míry jsou jako tam jsou menší, no. Proto, jelikož Japonci jsou celkově jako menší prostě, tak aby ty modelky byly schopné se vyjít do toho jejich oblečení, tak musí. No ty v té Koreji jsou musel být jako 2 hlavy vyšší než všichni, ne? Jo, to byl strašný problém, ta výška tam. Že mi nebylo oblečení, boty mi nebyly. Jo. Jak na tebe tam koukali? Když byl o 2 hlavy větší, jak na vypadal boha. Úplně jinak. Jak na boha. Fotili se s tebou třeba lidi na ulici? To ne, ale párkrát se mi stalo, že třeba když jsem jako stál a byly tam takové ty zhluky jakože prostě těch Asiatů a šli někam, tak se začali otáčet, takhle vytáhli tu svoji Nokia a začali se tě takhle jako fotit. To je hezký. Jo, bylo to pěkný. Chtěl bys třeba bydlet v Japonsku nebo v Koreji, jak se ti tam líbilo? Na rok si to umím představit, díl ne. A proč? Mě vyhovuje takový ten jako tady, že ta Asie a celková kultura i jídlo je super, ale neuměl bys tam jako přece prostě bydlet ten rok. Máš rád svíčkovou? Yes. To fakt dole. A měl jsi tam svíčkovou někdy? Tam ne. Tam nebylo. Chybělo ti to? No samozřejmě. Přijel jsem a babička už nedvařila. No a především mě by tam vadilo asi v Japonsku, že tam jsou všichni takový odtažitý potom, že tam jako tam podle mě jako dokáže zažít jako opravdovou samotu, že se tam s tobou jako nikdo nemusí vůbec bavit. To je pravda. Jako proto se tam všichni, že vraždě. Jsi normálně odborník na Japonsko, Filipe. No tak třeba. Co ty o mě víš, mě neznáš. A doporučil bys lidem, aby do toho šli, aby začali dělat modeling? Jenom když jsi psychicky stabilní, tak jo. Protože hodně lidí si myslí, že to je strašně růžové, že postavíš se před kameru, budeš si u toho pít kávičku, pak půjdeš po 2 hodinách domů, ale není to tak easy. A říkal jsi někdy, že se na to možná vykašleš, že jsi měl nějaké jako... Poslední dobou jako někdy jo, čím víc lítám a nejsem jako doma a nemám, já totiž nemám pocit, že jako mám nějaké stabilní bydliště, kam jakože to, protože to, že bydlím v Praze, jako jsem tady třeba 2 týdny a pak zas někam jako vycestuju. A to mi už začíná trochu celkem vadit a nemám ani čas na kamarády, na rodinu, na nikoho. Tak je to takový trochu debilní, no. Že ztrácíš jako to zázemí prostě jo, svoje. Jo. Setkal ses tam někdy s nějakou šikanou třeba? Jako v Asii? No, třeba. V Asii ne. Ale jakože třeba v Paříži jednou. A to bylo, když jsem byl na castingu pro... Ještě nevím, kdo to byl. No, byl jsem na castingu a někdo mě chytl prostě jako, že ta paní, co to tam vedla celé, tak mě chytla za stehno a byla jako, že this is too much a poslala mě domů. Jak jsem na to reagoval? Řekl jsi něco? Tak byl jsem z toho špatný, že jo? Já jsem prostě jako, že jelikož jsem musel mít nějaké ty míry, tak jsem strašně omezil prostě celkově jídelníček, abych pasoval ty míry. A připal jsem si teda dostatečně skinny, abych tam mohl jet. A pak, když mě chytne za stehno, a řekne mi, že jsem prostě, že tady to je moc tlustý a pošle mě do... To docela bolelo, no.
A ten jídelníček, to si děláš úplně sám, nebo je někdo třeba v agentuře přidělený k tomu, aby ti udělal jídelníček, když potřebuješ třeba zhubnout? Bylo mi nabídnuto, že bych měl jakože nějakého výživového poradce v agentuře, a to jsem úplně jako nechtěl, protože si myslím, že bych spadl jakože do nějakých brutálních problémů díky tomu, protože ty míry tam v té agentuře jako chcou, ale nemám dobrý vztah k jídlu teda, jako no. Vůbec. Hmm. Tak jaké je tvůj denní menu, nám popiš tvoje? Když pracuju, tak černá káva a cigo. Když nepracuju, tak černá káva, ovoce a takové ty protein bars, takové ty flapjacky, jestli znáte. Jo, znám. Takže to taky jim. To je strašně dobrý. A takže si jako nedáš prostě normální oběd. Já neobědvám, já jenom večeřím pak. A to, když mám fakt hlad, tak si dám normální jídlo, třeba indy nebo něco. Mm-hmm. Ale když... Plátek síra. Na tu tyčinku proteinu. Ale když nemusím, tak je to, že si udělám třeba zeleninu s humusem, dvě vajce a to zajím rýžovým a chlebíčko. No, tak to je ale dost celkem, ne? Vajíčka, humus, a zelenina a rýžový, to je v pohodě. Tak dokud si udržíš nějak jako pestrou tu stravu, tak asi to není problém. No a třeba kdybych ti tady teďka strčil do pusy Big Mac a donutil ti ho sníst, tak budeš z toho mít nějaký výčitky třeba? Ne, já ho milé rád sním, ale potom bych šel domů. Agentura. To mi je asi jedno už, ale jakože kdybych ho snědl a pak šel domů, tak si už nic nedám, protože bych byl jako, co jsem to sežral, chápeš? A já jako, že tak přemýšlím a mám to tak v hlavě. A hlída, počítáš ty kalorie třeba? Ne. Tak jako jedno proteinu a tyčinka, to prostě nemusíš úplně počítat pak, že? No a podstupoval jsi někdy kvůli tomu, že jsi měl mít nějakou práci, to, že jsi třeba nejedl, abys byl hubenější potom, jako třeba, no. Že jsi třeba dva dny nejed, nebo den, nebo nevím něco. Já jsem dělal fasting teďka kvůli Miu Miu, a to bylo z Japonska, když jsem pak přijel do Evropy, tak to byl tří týdenní proces. A oni po mně chtěli, ať zhubnu 2 cm v pase, takže já jsem zhubnul na 63 v pase. A oni byli jako, zhubni, ale žer. A to nezhubneš takhle rychle, prostě jako, nezhubneš tak rychle. To je za požadav. Jako to jenom prostě... se nudilo někdo, prostě ti to chtěl žer. Dělat těžší. Víš, rebus. Takže... Přepsal se. No. Chtěl napsat zhubni a nežer. Překlik. Tak, takže to bylo prostě jako, že ovoce, zelenina, jenom 3 týdny, no. Neskolaboval jsi někdy z toho? Ne, ale byl jsem, jakože třeba... Když jsme šli se projít s kamarádama někam nebo tak, tak já jsem třeba o 5 minutách fakt jako nemohl, že mi bylo na spaní, protože jsem byl unavený. A to, co nesnášel jsem, co jsem dělal, bylo to, že když mi kamarád třeba nabídl, jestli můžeme jít na véču nebo na kávu a něco, tak já jsem jim to odmítl, protože jsem věděl, že by mi to podělalo takový ten jako proces, jo, na ten job, takže jsem jim to odmítal. No. Že tam nechce žít ani... Kvůli tomu pokušení, že jsi seděl prostě u stolu s lidma, co jí. Jo. A na ten job ti potom vzali, nebo ne? Ne. Vzali Troye Sivana, nebo jak se jmenuje. To kvůli tomu, že jsi nejedl. To úkol zněl jasně. Já prostě zhubnu a ti mě nevezmu. A chce po tobě někdo třeba, aby si nabral? Ne. Kvůli toho, že dělám tu ženskou práci, tak nemůžu ani nabrat, no. A já osobně bych taky nechtěl. No a ty, jak děláš tu ženskou práci, tak vlastně ty míry ještě musíš mít menší, než když děláš tu pánskou, že jo? Jo. Já mám jakože míry i menší, než jako některé modelky v agenturách. A furt jim ty to... Ty máš jako... přes ty prsa nějakých 86, ne? No teďka, co mě měřili 2 týdny zpátky, tak mám 86, 63, boky mám 88. To je jak holka, no. Možná proto máš mít těch klučičích prací, že by tam to bylo moc velký, ne? Tak já se nedivím, ale i předtím, než jsem teda zhubl na tady tuhle váhu, tak jako těch mužských jobů nebylo moc. Že to byly třeba jako jeden za půl roku. Víš? Takový jako, nevím, no. A co je tvoje guilty pleasure jídlo, který si dopřeješ, když máš jako chvíli času? Paro chicken, cheese naan a 2 porce vždycky. A to se divím, že to jako sníš, protože když mně se stane, že jim jako málo třeba přes týden, tak potom už jako do sebe nenarvu úplně velkou porci. Jako, já nevím, já mám podle mě strašně pojebaný metabolismus. Doslova, jako fakt vypadám jako koule pak, ale prostě třeba teďka jsem měl jako týden v kuse přehlídky minulý týden a mě v neděli hitlo takové to, když jsem měl volno konečně, že si dopřeju, co chci, ale střídně, jakože prostě rozumím.
A jakmile jsem si dal prostě krosány pistáciové z Paula, šaura, ty jsou nejlepší, tak prostě já jsem se pak do sebe narval mekáč, tu Indy, pak jsem si objednal nějaké prostě pistáciové, takové ty krosány ještě, víš? A prostě měl jsem 8 chodů za ten den. To je na infarkt. Ale ne, to je nějaký binge eating, ne? Je to binge eating, no. Ale mně to je jedno, prostě bylo to dobrý. No tak dobrý, že nemáš tu vlastnost třeba ve stresu, že by si potřeboval jíst, to má hodně lidí. To ne, to já piju kávu. Což taky asi nepomíná. To asi k tomu stresu úplně nejde, no. No, nejde, no. Ale vždycky jako pomyslím na kávu. A ty stravovací návyky modelu a modelek jsou podobný tomu tvýmu, nebo to je jako u tebe jen takhle? Jakože myslím si, že má hodně modelek podobných. Už já teďka nechci dělat nějaké stereotypní věci nebo tak, ale jsou i holky, co se stalo třeba v Londýně. To byl casting a teďka týpka prostě přišla a první otázka, co mi položila. Co jsi dneska žral? Neznám, nevím, kdo to byl, nic. Mm-hmm. A oni si to tím jakože kompenzují, že jako, když se baví třeba o jídle nebo něco, tak oni mají pocit, že jí hlavou nebo očima nebo něčím prostě, že do sebe to jídlo jako cpou. A já jsem se jí zeptal, a ty jsi jedla nebo ne? A fakt byla malinká prostě. Mm-hmm. Ona, ne, já tady kvůli tohle 3 dny teďka jako jenom vodu a džusy. Ježišmarja. Víš, a to je prostě jako... To já si myslím, že by tam ten výživový poradce jako měl být častěji. A ten by byl podplacený a říkal by, ať nejdi. No, to šílený tam. Ty jsi teď oznámil, že si budeš měnit pohlaví. Když se na sebe kouknu, tak já už vidím jenom jakože holku. Takže mi přijde, že prostě se ta možnost vytrácí a to Japonsko mi dost pomohlo v tom, no. Ne, jako s tátou tam byl trošičku problém, no. Což jsem čekal trošku, ale zamrzlo mě, jak si, jakože jak mi to podal tu reakci. A řekl to nějak vulgárně, ne? No ještě je, že jo, otevřená otázka jako operace dolní části. A víš, jakým způsobem to změní? Jako to, jak probíhá ta operace? No tak oni ti prostě takhle začnou chřezat ty kusy, potom ten žaluť jako vytáhnout. No a my jsme se nezeptali na to nejposlednější, jak se budeš jmenovat?